Dneska bych vám chtěl ukázat několik nápadů, fíglů, jak udělat ze starého dřevníku, chajdy, nepoužívaný, pěkný bydlení. Včera jsem tady strávil spoustu času s majitelem a bohužel pořád, musím to říct, to na mě působí trošku stísněně, trošku jako nějaký sklad, jo. Sice jsme to hodně zvedli těma oknama, šikmej strop, super, ale pořád mi tady něco chybí. Takže jsem navrh majiteli nápad, který se mu strašně líbí a jde o to, že bych sem použil nějaký materiál přírodní, kámen, dřevo, což by podle mě to strašně zútulnilo. Takže tuhle stěnu si představuju obložit kamenem. Nechtěl bych nějaký obklad, nechci vůbec nic hladkého, prostě fakt syrovej kámen, nepravidelnost a samozřejmě pak ještě nějaký to dřevo bychom dodali. Takže se do toho pustíme, kámen. A ještě jedno překvapení a to vám ukážu příště. Jak s takovým kamenným obkladem nakládat? Je to vlastně, koupíte takhle v krabici. Samozřejmě zadní plocha je krásně hladká, takže to je jednoduchý, nebo to vypadalo jednoduchý, ale zdaleka to tak jednoduchý není. Protože já tady mám třeba zásuvku, vypínač a teď jsem si říkal, jako, jak to budu upravovat, aby to nějak vypadalo, to budu řezat, když to budu řezat, bude tam vidět ten řez, zase to nechci, že se to takhle upravovalo. Takže můj takový fígl nebo rada je určitě tenhle rozměr si vlastně udělat na zemi, to znamená nějakou desku si říznout, abyste věděli přesnou hranu. Musíte mít tyhle balení třeba 2-3 rozbalený, abyste měli z čeho vybírat. A potom vlastně si to takhle naskládáte. Mně to přijde úžasný v tom, že vlastně vy dopředu vidíte, jak to bude vypadat, protože někdy, když byste to dělali hned z jedničky, tak byste to nějak, tenhle se sem hodí, nějak byste tam dávali, pak byste odešli trošku dál, koukli se na to a ono by to nějak lítalo. Takže takhle jsem si to vyskládal, rozměřil jsem si vlastně tu zásuvku, kterou tady mám. Začal jsem si vlastně kamenem od zásuvky, jel jsem ke stranám a nebudete mi věřit, nemusel jsem upravovat vlastně nic, tady jednu jsem jenom škrábnul trošinku asi o centimetr, protože jsem prostě z toho balíku vyhrabával menší, větší kousky a vlastně jsem si to krásně naskladal na tenhle požadovaný rozměr. Snažil jsem se držet nějaký spáry. Samozřejmě vodováha vám tady moc nepomůže. Každý kámen je opravdu jiný. Mně se to líbí, že to je takhle syrový. Jo? Samozřejmě jsou obkladový takový jako imitace kamenů, ale jsou to prostě nařezaný obdelníčky. Vy to skládáte na sebe, je to jednoduchý. Tady každá spára bude trošku jiná, musíte trošku improvizovat a když si to takhle vyskládáte, tak si myslím, uvidím, že by to mělo prostě klapnout a mělo by to tam jít bez problému. Napsal jsem takhle vodováhu, protože pak tady bude vlastně nějaká podlahová rušta, když se bude vytírat, takže tady bych nechal nějaký jakoby odskok od té podlahy. A hlavně si to srovnám do vodováhy. Vidíte, že jsem se tady trošku podložil, protože ta podlaha tahle hrubá trošku letí. Protože musím to trošku držet v té váze. No a zkusíme to tam teda dávat. Lepím to na normální lepidlo, na obklady. Na hřeben to dávat nemůžu, protože to má tady otřepy. A tady si opravdu budu držet tu hranu, protože pokud bych trošku přesáhl, pak otevřu okno, bude se mi opírat ten rám o ten kámen a vlastně poškodím si ho. Časem ho samozřejmě vylomím, což nechci. Takže tady ten spodní kámen se nám tam vešel pod zásuvku a musíte trošku tady pospíchat s tím šárem, protože já nejsem schopný tady úplně odhadnout ty spáry. Chci tady skončit úplně na konci. Jo, vidíte, že tady teďka trošku přesahu, takže ještě mám možnost teďka si s tou spárou hnout, abych prostě došel zase tady na ten kus, abych si to v okno pak tady nepoškodil. No a takhle, když to vyskládáte, tak to opravdu asi, nechci to zakřiknout, bude jednoduchý, protože jinak byste tady přebírali a myslím si, že byste se k tomu jako nedobrali úplně. Takhle by mě to mělo fakt všechno klapnout. Tak první řada je parádní. Tady jsem si připravil takovýhle klínky, protože určitě budu muset tady vyrovnávat nebo zvedat tu spáru. Já potřebuji teďka tady ta vejška mě musí jít na vypínač, abych tam nemusel nic dořezávat. Jo, takže to mě vlastně ukáže tenhle kámen, jak vysoko musím mít, abych to tady mohl zase přepřet tím dalším kamenem a nemusel dělat žádný řez nebo nějaký výřez do té zásuvky. Tak, takhle to mám se zásuvkou. Vlastně si tady přiložím nejvyšší bod,
A pozor na jednu věc, nemůžu to tam opravdu furt jenom stříhat, jak se mi zamane, protože každý kámen je jinak vysoký, jo? Je tam rozdíl třeba půl centimetru, někde i centimetr. A potom by se mohlo stát, že byste byli třeba v metru a ty spáry pomyslný by vám prostě letěly z kopce. Takže já teďka potřebuji být nad zásuvkou a jasně, že ten kámen je křivej, ale já si to dám na nejvyšší bod a dám si to do vodováhy. Což je takhle. Tady vidím, že můžu ještě pod tu zásuvku jít trošku níž. Protože tady by mi vznikla hrozně velká spára. Tak, teď jsem těsně nad ní. Ještě bych si mohl dovolit jít níž. A tady si udělám, prosím vás, takovouhle čárečku, abych trošičku držel v rovině ty spáry, jo. Tady vím, že ten nejvyšší bod je tahle čára. Samozřejmě ten kámen je takhle. Tady už vidíte, že budu jako hodně dole. Tady už mám velkou spáru, takže já tenhle kámen si ještě přizvednu a vlastně ty spáry, jak tu spodní, tak tu vrchní, rozložím. Tohle už by šlo, jo. Tady už budu mít nějakou spáru, tady mám nějakou spáru a musíte to takhle trošičku ladit. Tak a vidíte, tady mám tu čárku. Já kdybych to položil, tak mi to udělá tohleto a bude mi to tancovat. Takže já se budu snažit, tady to udělám bez páry, protože jsem byl vejš. A tohle si vypodložím. Tak a tady jít nechám níž, ale vím, že tady jsem zase vejš a to musím být na té čáře, jo? Tak a tady půjdu úplně do strany. A tenhle kámen teď vidím, že bych potřeboval trošku posunout, aby tady nebyla tak velká spára. Takže pojedu třetí řadu, tohle se mi líbí, vidíte, že vlastně samozřejmě všude je ta spára jiná, ale držím furt nějakou tu rovinu, jo? Neuděláte to nikdy úplně dokonale, protože každý kámen je jiný, jo? Tady je širší, tady je užší, tady je zase uzoučky a zase se rozvírá, ale furt by to mělo nějak navazovat, jako když máte kamennou zeď, prostě opravdu skládanou z obrovských kamenů na zahradě, tak takový dojem bych chtěl, aby tady jako zůstal. Takže zase si vlastně tady dám pomyslnou nějakou čáru, vím, že tady jsem nejvejš. Takže si to takhle nějak zase dám, abych trošinku držel tu linii. Vypadá to pěkně. Ty spáry mi krásně jdou, takže takhle, dá se říct jednoduše, jste schopni si obložit zeď kamenem nepravidelným. Mně to nepřijde vůbec těžký, pokud si to takhle vyskládáte. Obklad musíte rovnat, nesmíte ho zamáčknout, musíte držet spáry, je to opravdu milimetrová práce. Tady hloubku neřešíte, každý kámen je jiný. Spáry neřešíte, každá je jiná. Řešíte jenom nějakou rovinu, aby vám to netancovalo. Za mě je asi jednodušší, ale určitě použít tuhle šablonu. Bez ní si to nebudu představit. Tady to přehrabovat a dohledávat, to bych se zbláznil.